Takže čau lidi, jsem zpátky. A dneska bychom si nějak mohli zařídit domeček. Moc toho kouka nemám, takže pokácím tady ten strom. No, ale slyšel kostlivce. Toho bych chtěl zabít. Měl něco? Ano, tady je. Pojď na sluníčko, pojď. Aha, ještě ono žádný není. Tak. Mám maso? Fuk. Nemám. Neva. Dohýluji jinak. Nějak. Možná. Nějaký maso. No, ještě zatěžil. No. Už by mohlo stačit. Asi ne, ale tak to je jedno. Tak aspoň něco uděláme. Jsem ale můžu říct už ten krafťák, anebo náš potom. V dnešní díle bych jsme možná mohli jít jakože i kopat. A něco najít. No, ale Bůh ví, co bychom našli, že jo? Kort s tímhle healem a hanglibarem. Tak jo. Já se ještě, čekejte, já se ještě kouknu, jestli mi Fraps nahrává zvuk. Jo, dobré, nahrává mi zvuk. A jo, tak. No, takže koukám, že už nám to rozhodně nebude stačit. Ať už nesněží. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak jo, no. Takové plásnu sem. Jsem dal ten krafťák už teď, který Bůh ví, kam jsem mu dal. Krafťáku, halo, já ti nechci ublížit. U sebe ho nemám, tyjo, kde je? Kdybych ho ještě přenášel? To ne. Co, kde je? Slepičku si zabijeme. Máme aspoň nějaký jídlo. No jedna, no, to jsem si měl uvařit spíš. A tak než jdu, takhle. Tady je, já jsem slepej, on není vůbec vidět takhle. Ježíš. Ten zimní biom jednu zabije. No jestli, no tak asi, co vykraftíme, ještě pokácím nějaký dřevo. A půjdeme se vrhneme, spolu se vrhneme do dolů. No, nemuselo by to být špatné. Nevím, proč mi to blbne. Se? Aha, tady je spuštěno spoustu věcí jiných. No, to je jedno. Z toho dám tyčky. A hlavně krafťák, to je základ, ten si vždycky nosím. Páč jsem vždycky někde úplně, víte kde? Prostě dělám tak složitě. No. Teď si v tom budu muset udělat teda pořádek. Pak teď to se vůbec neorientuju. Takže takhle. Takhle. To děláme ho. Takhle, takhle. A takhle. Tak máme fůlku. No. Něco nezastavění. Saplingy jsem nemusel. No vlastně já musím je teď vzít, no. Ne, já jsem zblbec, já jsem si měl udělat čestu. Ach jo.
Se mi to občas těžký, no. Pak jsem úplně blbec. Ze všeho si udělám, že jo, styky, no. Pak dám na čestu. Když ty udělám špatně. Česta. Si nalazíme ty odporné, nepotřebné věci. Jako je to. Dobré. Teďka myslím, že jste se už mohli vydat někam. Tady prodoluju někam. Uvidíme kam ještě. Ještě nevím kam. Počkej, ona byla někde vlastně přece tady jeskyně. Co blbnu. No ale už. Mám se zabil skeletona. Už vím, jo. Tady. Tak jo, no. Snad je... No, asi si myslíte, že já něco vidím, ale já toho zase tak moc nevidím. Aha. Jo, jde to, když koukám ze zhora. Uhlí, konečně aspoň se můžeme rozsvítit. Já viděl, proč brát styky. Mohli bych se pro ně ještě vrátil, klidně. Tak, už by tady mohlo být něco vidět. Trošku aspoň. Ano, to jsem přesně chtěl. Dělat krumpl. Hele, železo, toho bych si tady ani nevšiml. Druhý level. Takže z toho si udělám asi krumpl. To rozhodně. Ach jo, co to je? Teď kolko máme? 7. Tak jo, no to není zase tak moc. A tak na začátek stačí. A já se cípnu na Hungry Bar, koukám. Čekaj, 10 uhlí. No tak pojď ke mně. Takže 8 železa. No se musím mít osvětlit můj domeček. Ono už zase sněží. Jo se. No aspoň můj nízký baráček. Heha. Osvětlím nejdřív tady. Bum. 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 Takhle. Mi ono stačí zatím. Ale čemu? Ježiš. Z toho zblbli všeho. Teď možná budou ty videa častěji než předtím by bývaly, jedno za měsíc. To budou, ale zase nebudou tak často. Jak jsem říkal, budu mít bráchu. Co už jsem teda úplně odvařený. Myšleno v Irany. Pač už teď mám dost povinností. Já bych tady něco chtěl najít, ale nevím vůbec co. Budu měla takhle točitý schody. No, jak jsme úrovni. Jo, 50. Jo, a kdyby někdo chtěl síť, já nevím, jestli jsem ho dával. Tak tady je. Trošku později jsem řekl, že tady je, ale tak to je jedno. Ale já už si doteď na něco, torče, tady je vidět? No. Ano, konečně, železo. Beru tom.
Dobré, jsem si to zkazil asi. Ne, neskazil, dobré. To a mi za chvilku dojde krumpáč, což jsem úspěšně chtěl. Tak jo. Angry Bar taky koukám. Ale vlastně můžu těžit takhle. Že jo? Jo, můžu. A já slyším zombiky. Co by se mohli být někdy blízko. Teď jsem se šel nějak dezorientoval. Jakože minimálně jednu torčku bych si měl nechat asi. To už jsem udělal moc. No to je jedno, aspoň máme hlínu, která vůbec nepotřebuju. Tak jo, no jsem asi takový jakože moc tiší, až nevím o čem povídat, není žádný téma, jakože nahozený. Takže nevím, no. Tak já bych nahodil třeba, kdy chci tady tu sérii ukončit. Tak jakože já bych chtěl tu sérii ukončit někde, až se dostanu do endu. Nebo až se mi zničí počítač. Pravděpodobně je ta první verze, že se dostanu do endu. Což bude trvat hodně dlouho. Ne, špatně. Jo, dobře tomu teď konc. No, ale rozhodně Ender Dragon je prej lehký, ale já jsem taková lanka, že mě zabije hned. Jednou strčí, ta moje postavička udělá, ježiš. A přijme tam Uver's line is buff. Sorry za moji angličtinu, ale vůbec neumím angličtinu. Skoro jsem z ní propadl. Ne, vtip, mám 3. Moc těžká věc. Pro ty, koho nezajímá. No. Do toho endu bychom se mohli možná podívat, ale to bude opravdu za hodně dlouho, jak už jsem teď říkal. Jsem dřív najít dýně, aby po mně nešli negrmeni. Ne, nejsem rasista, ale došel mi krumpáč. Prostě jen tak říkáme. Však mi napište, jestli vám to vadí, nebo ne, já klidně se budu říkat endermeni, jo, hole. Jakože. To je absolutně úplně jsem si to úplně nějak nevím. Jo, takhle musím. To je úplně jedno, jak jim říkám. Už nějak. To nebo to. Co, no. Tak další téma. Jeskyně. Nedošáhnu. Tak jo, pravidelný schody. Teď mě někdo buffne, co? S mýma hápkama. A já udělám nohy nahoru. O, počkej. To byl Ender, mánek. Jo, Endermanek slyším. Tak se musím dívat do očí. Jak on po mně půjde. To už jsem tak nízko? No jo, ty 14, tak asi bych mohl začít potom bridge mining. Tak jo, no počkej, já to vlastně nevykopu. Tak aspoň jsem se rozsvítil. Jakože to mě to nevadí, že jsem tak nízko, jo, ale za takovou jako kratší dobu. Ale žádný potvory nějak jakože. Oni se možná ještě nestějí spavnout. No nic, to téma haký. Já nevím, o čem bych kecal. Se o tom taky doufám, že nespadnu do lávy, což... Oh, nice. Na co to je? Dungeonek. Ale na co rychle tam běžím.
Ne, baby pavoučci to ne, nejsou to baby pavoučci, jsou normální pavoučci. A já si zařvu. Ne, dobrá. Fuj, tyjo, to je štěstí. Ať tam je žrádlo. Yes. Nic moc, ale tak aspoň něco. Tam si já 3, myslím, ne? Aha, tak jenom 2. Tak jakože Česku si stejně můžu klidně vzít. A oni by tady měli být 2 někde. Aha, kada je jenom 1. Se stručí nějakou tradici jejich. Počkej, a ty tady děláš co jako? A ty jsem přišel odkaď, jako mi řekni. Ty kráso, no, strašně málo hladu a Enderman v cestě. Nekoukat do očí, nekoukat do očí, nekoukat do očí. Jo, jsi hezký, dobrý. Dia! Super, já nemůžu vykopat. A tady se někdo koupe. A to je jedno, já mám dia, ale... Takže já si tady vezmu. Ne, to jsem nechtěl. F1. Ne, takhle. Souřadky si vyfotím. Půjdu ještě k tomu dungeonu, vyfotím si tam souřadky. A odtud jsem přišel, jo. Ahoj, Endermane, jsi hezký. A já si nechci koukat do očí. Jo, dobrá. Ty hlavně, že máme ty dia. To jsem nečekal, že takhle hned v druhém dílu najdem dia. Jako. Ale ještě, abych tam bylo víc. No, takže tam bude jenom 1, koukám. A tam jich je tam víc. To si děláš srandu. Ty kráso, 1 dia, no. Co si z toho udělám? Lopatu. No to je moc prostě, tyjo, 1 dia, to jsem ještě nikdy nenašel. Vždycky bude tak 2 minimálně. Já vím, že tady někde je. A vůbec mě nezajímáte. Jenom trošku. To je 1 dia. To je fakt moc prostě. Trošku divný, no. Já myslím, že bývají jako jich povíc, že jich je, ale ono by tady mohlo být v okruhu někde. No hele. Já asi... Tady bychom ten díl mohli ukončit asi. Nebo ne. Ještě budeme točit. Díky tomu, že jsme našli dia, tak ještě budeme točit. A našli jsme taky zombíka. Tam se hodí na maso. Ale nesmím mě hitnout ani jednou teď konci. Jinak jsem kaput. Snob. Maso nepadne z něj ani. Je, teď jsem si tím málem podělal do očí, to by se ti asi nelíbilo, co? Je, masíko. A láva. A rychle odsaď. To už myslím, že mi to asi zabije. No nic, jenom 1 maso, jo. Tak proč ne, no. Tak aspoň už máme víc masa. Fuj, ty zmetku. Ty pořád láká se mu tam do těch očí kouknout. A on mě zabil. Další železo. Já už si udělám, můžu rovnou udělat full set železnej. Koukám. To teď doufám, že ze mnou přijde creeper a udělá ahoj a boom. Nebo já se takhle jednou otočím a bude tam stát Enderman a ukáže mi svý zoubky. Oči. No, a z těch dia, tyjo, to je radost. No, slepá chodba. Sice jenom 1. A mobil. Se omlouvám.
Co vám omlouvám, ale mobil zazvonil, málo baterky. Do prčic. No. Ach jo. Jsem já. Tak se asi půjdu dát do česty a půjdu se zabít. Protože nemám nic, čím bych se mohl uživovat. Já jsem se asi jako první měl udělat farmu na chlebíky. Tak to už je jedno. Jo, tady tohle. Jo, vlastně nic nevidíte, ale... No, takže já se si vrátím. Udělám si farmu na chlebíky. Tohle bude druhý díl. Teda. Který se bude jmenovat nečekaně Dia. No. Tady toho uhlí je, sakra, se domů nedostanu. Ale aspoň máme na torčky, že jo, pořád jsem si stěžoval, že není uhlí, já chci uhlí, jo, tady pak toho uhlí je hodně. Úplně normální u mě, potřebuju surovinu, pak ji neju tolik, že ji ani tolik nespotřebuju. A uhlí se spotřebuje vždycky, že jo. Kolik ho mám? No, 53, skoro tak. No, skoro už tak. Ještě tady? Ne, nebude. Tak jo. Tak se kopu. Vytěžím tady to železo ještě. Což strašně láká prostě těžit ty suroviny. Já jsem něco chtěl říct, ale nevím co. Takže už je to asi jedno. Hele, creeper. Kámo, k tobě nejdu. What the fuck? K tobě nejdu, kámo. Jsi na mě zlej. Vždycky. A tady jsem viděl už železo? Ne. Už mám hlus. Moje provizorní schůdky. Ano, už se nacházíme. Oh. Z toho Steva musí pěkně bolet hlava. Mu dávám. Teď si ještě dostat nahoru nějak. A to jsem nečekal, že bude hned druhý díl a pak hned Dia. Jo, on to vypadá strašně opticky, že můžu jít vlastně kamkoliv. A on to tam prostě hned bude končit. Takže já se tady v tom trošku ztrácím. Nechtěl bych být v kůži Steva. No super, a teď jsem úplně v zadku. Takže druhá strana. Jo, dobré. To vyšlo. A konečně nesněží. Víš se mě prší, no. Tak jo, takže já se půjdu. Mám věci do česty. I když já bych si mohl udělat pec rovnou. Dám si rovnou large chestu, takhle z toho. Nic, pak se dá někde jakože zabydlím. Vyházím se úplně všechno. A tak aspoň máme kyblik, že už nemusím graftit ze železa. A to budu potřebovat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Beru polovinu. Tu menšinu, však. Bum. Tak jo, takže asi takovýhle pohled hezký zakončíme na mojí rozrůstající se krásu. Ukončíme to, takže čau lidi.